we'll be counting stars. Fuck you. Tak jsme spočítali hvězdičky. A teďka bych dal jako opravdu reálnou soutěž. Přesně. Takže tohle je skvělá písnička. Já si akorát budu muset hodit asi kapu na strvo dvojku, ale nebo možná ne. Já půjdu na jedničku. A jdeš od AMK? Jo, máš. Ne, počkej, jak to je? Jo, AMK. Cčko, Dčko, AMK. Cčko, Dčko, AMK, jo. Jo, dobrý, to by šlo. Takže tohle bude poslední písnička, dámy a pánové, poslední showdown dnešního večera mezi mnou, Pixelem, ne, že bychom spolu nějak soutěžili, spíš jsme tady takový jako volný improvizace na nějaké téma. Dáme soutěž rovnou, když už to známe oba dva. Ale v tomhle případě dáme soutěž. Lidi budou hlasovat jedna Cordus, dva já, ale až na konci, až zpíváme oba. Takže žádné dvojky teďka do chatu, kdo tam hodí dvojku, dostane ban na vyhajzlové. Jo. A ještě otázka. Máme fair soutěž. Dáme kompletní písničku, nebo dáme jenom třeba první sloku a pak druhou sloku? Tak ono je to docela krátký. Je. Tak to zvládneme celý. A ještě druhá věc. Já to jedu spíš ve stylu Nine Inch Nails, než Johnnyho Cashe, takže... já taky. Dobrý, super, cool. Takže já v tom druhém chorusu jedu pak o oktávu nahoru. Mm. Já to mám takový vlastní, takže to ani nepoznáš, co je co. Dobře. Jedem. Tak jeď. Počkej, já první? No tak, ale, mám dobře, fajn, mám jít já. Řekli říkám jednička, ty dvojka, já, vole, a pak řekli, že mám jít první. Jo, takhle to funguje. No dobře, tak já se napiju. OK, Johnny, pojďme na to. Na ní? Ne, ve stylu Nin v mém případě znamená, že když to zpívá Johnny Cash, tak jede pořád v té stejné oktávě. Ale... u Nine Inch Nails tam na konci vyhopnul o jednu oktávu nahoru a tak jako víc do toho řve. Já do toho nebudu zas tolik řvát, ale bude to taky trošku, uvidíte. No tak jo. Omejvamo, Shindeiro. Tak jo, já jdu na to. I hurt myself today to see if I still feel, I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting, try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend, everyone I know goes away in the end, and you could have it all. My empire of dirt, I will let you down. I will make you hurt. I wear this crown of thorns upon my liar's chair, full of broken thoughts I cannot repair. Beneath the stains of time, the feeling disappears. You are someone else. I am still right here. What have I become? My sweetest friend, everyone I know goes away. In the end, and you could have it all. My empire of dirt,
let you down. I will make you hurt. And I could start again a million miles away. I would keep myself. I would find a way. Klep, klep, klep. Něco ti tam klepe. Běž otevřít. Što, duračok? Oh. Okay. Tak to asi dáme nějako. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end. And you could have it all. My empire of death. I will lay you down. I will make you hurt. I wear this crown of thorns upon my liar's chair, full of thoughts that I cannot repair. Beneath the stains of time, the feelings disappear. You are someone else. I am still. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end. And you go now at all. My empire of death. I will let you down. I will make you hurt. If I could start again, million miles away, I wouldn't keep myself. I would find a way. There we go. Jsi se vůbec nedržel té původní